Děkuji společně i její kreator za poskytnutý klíče ke hře. Dneska tady máme zase smíky, vyšel před nějakou dobu, před pár dníma vyšel další dodatek ohledně smíků a myslím si, že konečně by to mohlo být něco, co by nás mohlo teoreticky i zaujmout a bavit. Jedná se ohledně toho, že můžeme vyrábět vlastní šperky. Myslím si, že i v dnešní době jako v reálném životě celkem dost lidí dělá svoje vlastní šperky a takhle, teda ručně dělaný, což je strašně kouzelný, myslím si, že je to i hezký, já bych se s tím nesrala, protože nejsem takový ten typ člověka, ale myslím si, že tady by to mohlo být dost zajímavý. Co si budem, krystalů je tam dost, nic moc jsme s nima zatím nemohli dělat, maximálně když jsme byli teda v laboratoři jako vědátor, takže jsme zkoumali a mohli jsme objevat nějaký nové druhy, posílat to na nějakou tu jejich něco, ale tentokrát teda můžeme šperky, zároveň nám přidali i oblečení. Tam jsem něco dělala, jsou tam i nový vlasy, co jsem tak viděla a celkem se mi jako líbily, takže se na to velice těším. A můj bože, on tam je i nějaký nový strom s krystalama, jestli jsem to viděla dobře, na začátku tady máme opět prostě nějaký úvod, že jo, co tam je novýho, obrázky, můžete si počíst. A my se jdeme rovnou na to vrhnout. Naposledy, co jsme měli dva poslední dodatky, které jsme rozebírali, tak byly teda to, že jsme mohli být tyhle ty, nevím, jak se to teďka nazývá, ale budu říkat tomu emo, prostě celý v černým a tak. Zatím jsem jí to nechala, nepředělávala jsem to. Ten jako dodatek dobrý, ale nic moc, upřímně pár hadříků, že tam přidali, wow. Další věc, co tam bylo, tak, že přidali nějaký nový stavební prvky. Byly zajímavý, neříkám, ale taky nic moc nás to jako nezaujalo, takže já doufám, že tentokrát už to bylo snad lepší. Rovno bych asi k tomu i využila vlastně tenhle ten druhý byt, který jsme tam měli dodělený v tomhletom našem baráčku, takže bych asi udělala nějakou pracovní místnost tady, že bychom to jako prodloužili, probourali, aby jsme teda mohli tudy někudy jako tam taky dojít, že jo, třeba tady přes balkon by to bylo ústý, možná, že bychom tam mohli chodit a jdeme se na to vrhnout. Já předpokládám, že rovnou budeme tady mít i teda nové vysněná pracovní milní drahokamu, jako, čemu to na to vypadá celkem zajímavé, takový hodně starožitný bych řekla, řekla bych, že obecně ten styl bude hodně starožitný, jasný, i ta knihovna tak, ale musí se nechat, že je hezký, jak je až jako, až tak vysoká, že z toho můžete udělat krásnou zeď, nebo tak, o můj bože, a tohle to, jak to máte dodělané, i ten žebřík, cool. Židle, ježiš, ta je roztomilá, tyjo, pracovní místnost bychom tady mohli klidně udělat nějakou tu starožitní, samozřejmě i starožitní tady stolky k posteli, třeba máte ten takový divný s tím zeleným, ale celkem se to k tomu hodí, teda ne nic moc pro mě, ale budíš. Olejová lampa noční, tak to se mi líbí, bodový reflektor, ok, to se mi teda nelíbí, ale tohle vypadá jako zajímavě. To možná někam jako zakomponuju, vlastně mě tady stále chybí jako malý stolečky, jo, ale tak to nevadí. Tak tuhle tu jako, jo, tady naše malá palma bude mít společnost olejovou prostě svíčku. Ne, že ne, ale myslím si, že by to možná to trošku jako splálo, no, kdybych to tam fakt takhle dala. Je tady nějaký koberec, ok, Ivička, to na světle se musíme podívat. A celkem zajímavý, co se týče lunárního nějakýho, jak tam je ten měsíc, slunce, i teoreticky, kdybyste měli vlkodlaka, tak by se to k tomu i hodilo, takže zajímavý. Chemologický stolek vše v jednom od společnosti blablabla, to nás nezví. Dobrý. Tím pádem, já bych možná si udělala klidně pracovnu hned z tohoto prvního pokoje. S tím jako, ne, že bych se chtěla s tím. O, dovednosti girl. Počkat, tak to si jdeme přečíst. To si jdeme přečíst, tak tam musím uhnout svůj mikrofon, abych tam vůbec jako viděla. Vytvářejte nové šperky na míru u nového blablabla stolku pomocí dovedností gemologie. Ježišmera, to bude zase pro mě hrozný jazyklam. Záhadné schopnosti a vyzdobte si obydlí tělo, vytvořit z krystalů. Chcete víc? No jasný, že chceme víc vědět. Ježiši! No, tak toho tady je v celku dost a celkem mě překvapilo, že tady je fakt jako, dalo by se říct nějaký návod nebo tutoriál, že aspoň víte teda, co s tím máte dělat, nevím, jestli to je i u něčeho jiného. Nejsem si upřímně jistá, jestli tam něco takového bylo. Aha, tak to mě jako nezajímá, počkat, to je jako lekce, vítejte, blablabla, blablabla, okej. Okay. Jo, počkej, račum to, jestli tam můžete jako přímo. Dobře, tak to je pro mě novinka. Krystaly, to máme tady až úplně. Dovednost gemologie, drahokamy, jasný, to už jsme ale četli. Nabíjení krystalů, ježišmarja, my budeme takový ty. Nikdy jsem teda takovýhle lidi nepochopila, ale chápu, že někteří na to věří, že máte různý kameny, které vám dodávají energie a tamhle to a tamhle to a tamhle to. Jako,
něco jako v tom bude, hodně lidí to tak jako vnímá, má to doma, ty, co jsou už jako nabitý tou špatnou energií, že jo, tak jako bez černé nebo něco takového, si tak jako vzpomínám, že jsem někde slyšela a dají to zase pryč a zase si kupují nový. Myslím si, že tam musí zahučet fakt hodně peněz. Dají nebýt, čím se zpřístupní vnitřní síla krystalu, každý krystal má jedinečnou vlastnost, jasný, to jsem teďka rychle pokecala, které můžeme objevit od poslední dovednosti a vztahu přes lucidní snění, co je sakra lucidní snění, až po moc nad samostat. Teoreticky dalo by se říct, že tenhle ten dodatek měl teoreticky přijít už s dodatkem, když můžete vyvolávat ty duchy, jak má ten stoleček, tu věštící kouli a takhle, tak bych očekávala, že to přijde s tímhletím dodatkem, protože myslím si, že se to trošku v rámci možností jako doplňuje, ale nevadí, přišlo to trošku později. Co máme tady dál? Nosit se stávajícím úbrem nebo jasný šperky, náhradní šperky v dané pozici. Takže my můžeme mít i různý jako poličky na stolku. Jo, dobře. Jasný, tady se nám ukazují, že tam přidali nějaký nový šperky, že tam máte i takhle přímo, o to je. O, tak to je hustý, jak to je udělaný vlastně i jako na tom daném nějakým. O, můj bože, ještě je hustý. Já teda moc fanoušek jako prstínku obecně nejsem. Nebo jako, no teďka nic nenosím jo, kvůli práci, ale jako ani na ušice teďka momentálně nemám, jediný co mi zůstává taky na krk, jako to mi nevadí, ale musím k tomu pořídit židli, asi jo co, tak tomu dáme tu takovou starou židli, co jsme tady někde měli teďka, nevím kam se zase ztratila, protože vždycky jako zmizí někam dopryč a já to pak jako, a tady to je, nemůžu půl roku najít, zelená černá šu. Ne k tomu židli, jako to my budeme stát, jo, ty vogo, no tak chudák, holka. Dobrý, co dál, tady nic moc, asi novýho, ještě možná to nemám, počkat, konvička na čaj, zachránit, jo, to bude asi jenom dekorace, busta price z dopění, hustý, víte co, já to tam strčím, když nevím, k čemu to je, výstavní bok, krásné boxy. To je jako taky dekorace, jako hustý. Dobrý. Nějaká keramická nába, to jo, to už ještě z minulýho, dobrý. Máme tady i gauč. Takovej přesně, tady, víte co, mě štve, jak není světlo. Aha, já tam ještě mám světlo, to bude ono. No takovej přesně starý. To jako zajímavé, dělat ho tam nebude, máme tady krásný, celkem dobrý stůl a je zajímá hlavně kytka, jo. Když vidím, že to tam svítí, tak ty kytku. Ale dobrá, jako kapradí. Kapradí rozhodně někam dáme. A pak tady máme, jo, jsou ty krystaly. Dobrá, to je sebi, asi jsem už tíkal, nevejde, co to sem budu muset dát, nějaký ten stolek. Počkej, kompaktní konzolový stolek. Takový velice úzký, elegantní, celkem hezký. Teďka to nebudu dělat, jako jak to říct, nějak zajímavým stylem, že bych tady chtěla upravovat, vidíte třeba tady se mi to nevejde, to pak musím doplnit různýma čítama, ale to dělat nebudu. Ale jako tohle ten stoleček je hezký, úzký, myslím si, že tady je dost málo úzkých stolků. Takže jako dobrý, jsem spokojená, jasný obrazy do kuchyně, asi nějaká ovocná mísa, jasný různý šperkovnice. Asi tartky, když jako děláte hodně pak takový ty, ten poslední se mi tam nevejde, ryb. Ale možná ho vyměním za tohle, ten se mi nelíbí. Jako cool, háčím to nějaký kladívko, jo. Jsem zvědavá, až půjdeme na tu akci, tak co tam všechno použijeme. Jsou tady i nový, hele, krystalová mřížka, mystické měsíčko, to dáme ven, co mi to vejde nikam, ale to nevadí, já to tam vecpu. Já, to je takhle mrňavý. Dobrý, no, tak kam to jako strčíme, že jo? Nabíjení krystalů, počkej, takže tím pádem, jestli to chápu dobře, tak nabíjení krystalů by mělo být asi to, že na to musí svítit slunce, nebo teda měsíc. Tak to zatím dáme sam. Na to najdeme jako to místo, jo. Prodejní stůl, jasný, to nás celku nezajímá, zatím nic prodávat nebudeme. Pak to i vymalujeme, jo, ale zatím tím šedivá místnost, jo, co víc si přát. Nevím, jestli tady venku něco přidali, jo, úplně celou kuchyně venkovní vlhkost, to je něco novýho sem přidali. Okej, to vypadá celkem zajímavě, tarcky, já jsem tady nikdy taky nedělala jako kuchyni venku, ale je to celkem dobrý námět. Já momentálně jako absolutně nevím, kde za prvý, nebo co je za den, jo, my jdeme, nejdeme do práce. Asi měla jít do práce, ale nešli jsme do práce, no to nevadí.
My půjdeme rovnou na ty kryštály. Já mám nějaký kopat poklad, ne, chci jenom kutat. Nějaký nakutáme jako krystaly tady, ne že ne, ale nikdy jsem si nevšimla, že tady jsou tyhle ty lekníny, jakoby. Celkem jako hezký. Takováhle kytka by tady měla být a žábu, dobře, tu nechcem. Tak budeme kutat, zatím půjdeme sem a popřípadě půjdeme teda do parku, protože tam se to nachází, že víc. Tak, jsme tady. Nežiné, ale možná i pak vyměním o host, tohle se mi fakt nelíbí. Jdeme tady najít ty, tady máme nějaký ptát, jeden aspoň. Šla jsem do klasického úplně prvního toho světa nebo toho města, nevím, zátoka nějaká, pokud se nemýlím. Tak hledáme a budeme kutat. Tady můžeme kutat, tady nějaká klasika, vidíte, a zároveň pokud tady zůstanu nějakou další dobu, tak bychom si mohli vzít nějaký kytičky, že jo. Já hlavně doufám, že to bude konečně dodatek, který nás nějak zaujme víc a ne, že to bude super, mám ho a co s tím, jako dál se k tomu asi jako nebudu vyjadřovat. Takže doufám, že tentokrát to už bude něco. Chceme to hrát. Co jsme zatím získali, jo? Tak jeden krystal teda. Zrovna jako netypický, což je jako fajn, pak nějaký vlastně ten Alcron. Alcron? Nějakou tu bedinku, dobrý, no tak to otevřem, že jo? Dvě mapy, k čemu mě sakra mapa? Vykopat fosíly, tak rovnou jako budeme dělat, že jo, všechno, budeme všechno vykopávat, super. Nic moc tam asi nebylo, ne? Blok na nože. Super. No tak jsem, hej, já musím jít asi jako do dalšího parku, nebo co? Asi jo, co? Všimli jste se někdy, že byste měli v jezeře takový ty ryby, takhle s tou žárovkou, to bylo divný, nebo tady je třeba ryba jako kostra, která vypadá, co to jako je? To je pro mě asi novinka, nebo jsem na to nikdy nekoukala, jo? Dobrý, pro mě novinka. Šla jsem tady do parčíku sem, jakože jsem očekávala, že tady jako budu moc něco kutat, ale očividně jako ne, takže prej smůla. Vidím to tak, že budu muset asi oblézt všechny parky, co tady máme. Protože zatím pěkná bída. Dokonce jsem šla i na poušť, že třeba tady jako bude větší šance. Nebo doufám v tom. Tady je to snad ještě větší bída. Tady vůbec nic není. Vůbec. Teďka mi řekněte, jak člověk má kutat, když tady nic nemůžu najít. To si to rovnou mám mít jako koupit, aby to bylo jednodušší, nebo nevím. Ale asi to tak pak už vidím. Protože zatím se mi jako nedaří najít nějak jako více množství těch různých šutrů. Takže jdeme domů a dám to koupit. Jednodušší varianta je vždycky nejlepší. Když klikneme vlastně na ten náš stolek, tak můžeme brousit drahokamy, což jo, tak to dosud nemáme, ale můžeme to... Oh, počkat, my jako takhle můžeme, to už mám. Jasný, že vy to ani nemusíte hustí, to jsem se měla koukat hned, ne. Že vlastně my to můžeme jako kupovat. Hele, tak zkusíme něco vybrousit, jo. Mě to zajímá, co za prvý, jak se nám to povede, jestli to bude nějaký paskvil nebo ne. Ježišmarja, no to jsou skoky, ale jako zatím hustý, že tam je takhle hezky úplně jako vidět detailně, že se to můžete jako by přiblížit, což je jako fajn. Asi jako moc dobrá zatím na to nebude, ale to nevadí, to se jako dopiluje. Ale jak tak koukám tady dole vlevo, tak očividně to bude trvat fakt extrémně dlouho, což vůbec jako nevadí, no, jo, tak hodinka dvě v té hře, no možná díl. Je to hold záležitost na hodně dlouhou dobu, něco asi, když byste chtěli dělat nějaký roboty nebo takhle, tak se to musíte taky hodně věnovat, takže zabere to hodně času. Ha? Už to dodělala? Kam to strčela? Kam se to strčela? Sakra, teďka nevím, kam ona to strčela, jako k sobě si to Ne, musí to být asi furt tohle, to co tady je. Já už teďka můžu navrhnout čperk. Jo, takhle můžete design, hustý náušnice, náramky, ok. To dělat zatím nebudu, ale ještě tam je druhá, navrhnout náhodný šperk. Mě zajímá, ale upřímně by mě zajímalo, co udělala s tím kusem, co jsme brousili. A očividně asi budeme dělat prstýnek. Znuděná, očividně to teda moc, jo, nedostal tak drbu, už to chápu, proč je znuděná, máme drbací typ, možná i to pak změním, ono to je celkem náročný, aby jsme jí vyhověli v těch potřebách, ježiš, no ty seš ale nemohlo. Řekla mi, že možná i u toho by teoreticky mohlo smít zemřít, ale to je otázka, to zjišťovat jako nebudu. Něco vytvořila, uhni, no jedna ušnice, to mají být asi jako pravděpodobně náušnice. Dobře. A co s tím teďka? Jako můžu to vzít? Nosit. Nebo prodat.
Nosit. Nosit se stávajícím úborem, nosit se všemi úbory. Se všemi úbory. Nevím, co jsme vytvořili teda. Oh, fakt, že ho naučit se. Cool. Něco, kam potřebuji zrcadlo. Potřebuji v této místnosti čistit zrcadlo, aby jsme se mohli na sebe koukat, co jsme teda vytvořili. Tak nějaký hezký zrcadlo. Takže, potřebuju. Převrat Simíka. Zároveň změníme to oblečení, které máme na hlavní postavě a jdem se na to podívat. Buď ticha. Takže v jednom uchu tady máme klasický kroužek a piercing, jako druhou novšici. A na druhé straně jako máme celkem, vidíte, to je jako takový hodně jednoduchý. A na druhé straně máme 3 náušnice a takový jako zajímavý styl, že každý je úplně jiný. Jako nevypadá to až tak špatně. Možná se mi to líbí víc, než když tam jsou takový ty přidělané věci už rovnou jako v té nabídce. Ale na co se já se chci jít ještě podívat, že myslím, že bychom měli mít i nový ty vlasy. Nebo kecám, já si nejsem jistá, ale myslím, že jsem je tam viděla. Ale myslela jsem si, že tam jsou nový vlasy, tak nevadí, jestli jsem se spletla, co se dá dělat. Krátký mě za prvý slušej, nebo se mi líbí kvůli tomu, že aspoň vidíme teda ty nový věci. A tady tohle je nový. Teoreticky my to asi teda můžeme najít ještě nový, ojžiš, to už je moc. Asi teoreticky ty věci, které jsou i tady, tak my můžeme i vytvořit, což je zajímavý. Já se jdu hlavně změnit, tak je to líčení taky na něco decentnějšího. Čím to na to ty boty? Tohle jako také hezký, ale já si připravím jak víla. Teoreticky my jsme teda mohli z těch nějakých už předdělaných, co tady můžeme udělat. Mně se celku líbí tohleto surové náušnice kvůli tomu, že pak třeba k nějakým společenským šantům bychom jí to mohli dát socialit. Třeba tyhle ty modrý a zároveň něco, aby to nebylo tak jednolitý. Mně by se ale celkem líbilo, kdyby to bylo jako jednolitý jako do modra. Ne, ohnivý opal. Tak, teďka jsem upřímně zvědavá, jak to bude vypadat. Zase to bude teda trvat extrémně dlouho. Aha, my je máme i takhle, jako můžeme mít fakt jako v inventáři, což je jako cool, ale jako určitě bych to chtěla někam vystavit. Máme to, máme to, máme to. O, počka, tak to si zase vezmu jinou kameru. Jasný, jakoby ten, nevím, co jsem tam měla, ten čutr tady dala teda okolo a teda to červený, ten ohnívej ten, tak jsme dali dovnitř. Okej. Okay. Jo, proč ne? Sice teďka nosit, prodat, nabít na krystalové mřížce. Oh, hoď to tam, holka! Aspoň vyzkoušíme. A zajímá mě teda, co to obnáší. Dobře, tak musí tam ho dojít. Tartsky, vlastně bychom i mohli... čum teda to, čum to na to, čum to na to! Oh, počkej, pojď sem, já to potřebuji přiblížit. Teoreticky to vypadá, kdyby to bylo něco strašně hodně magického, nebo tak něco. Tím pádem to nechám urychlený. A zajímá mě teda jako, jak to teda bude vypadat, nebo co a tak. Nabíjení 5 hodin do plného nabití. Kvalita obyčejná, jasný, je tam socialit, jasný, jakhle vám to i ukáže přímo, jakože to jo. Simíci jsou úspěšní na schůzkách, takže vlastně, když děláte ty šperky, tak je dobrý si vždycky přečíst, co tam je danýho a vlastně podle toho se můžete zařídit. Celkem jako zajímavý bych řekla, že by mě to asi jako nenapadlo tohle tam dodělat. Ještě 3 hodinky, super, zajímalo by mě, jestli ještě... Obecně tahle ta destička, jestli funguje jenom přes noc nebo i přes den. Ale asi pravděpodobně jenom teda přes noc, ale jako tím si jistá nejsem. Teďka mi jde teda Charlie do práce, což vůbec nevadí, aspoň když se vrátí. Zbývá nabití 2 dny. Zbývající nabití 2 dny. Jakože já tom teďka na 2 dny jasný gratuluju nabití. Takže jenom přes noc, nenabíjí se, ok. Jenom od 7 do 7, máte na to 12 hodin, což je cool, aspoň to víme. A zároveň já bych se asi chtěla pak podívat, proč jsem jako flirtující, říkejte mi amore, proč ti jako mám říkat amor, to je možná kvůli těm náušnicím, já jsem si nepřečetla, co to má, jakože za spojitost, ty šperky, ale okej, okay, jo, měla bych tady asi vysát a uklidit, ježišmarja, ten bordel, nevadí. Teoreticky já bych možná do příštího dílu, až by zase nějaký byl, tak bych se chtěla podívat potom nějakým stromku, který vypadal jako krystalový, protože to vypadalo velice zajímavý. A upřímně nevím, kde bych ho jako měla schánit, hledat nebo tak.
Takže se na to více podívám. A tak na začátku se mi to v celku líbí. Je to zase prostě další věc, co můžete kutit. Zároveň ještě teda, co naposledy se podíváme, tak je ohledně prací, jestli tam náhodou nepřidali nějakou práci, což pochybuju, ale radši se koukneme. Nic. Ok, tak jako myslela jsem si to, ale radši, že jo, kouknem se. Já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit. Koukli jsme se teda na to, co je novýho. Je to velice zajímavý. Teoreticky teďka já už to jakože můžu nosit se stávajícím Uber klasný. Budem to nosit do práce. To jí neslyší, ale to nevadí. Já se budu vyspat, pak s ním budu uklízet a uvidím, co dál vymyslím. Ale, hele, celku se mi to asi líbí víc než ty poslední dva dodatky, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, že jsme si to nějak představili a zároveň do příště tady tuhletu místnost trošku vytuním. Tak doufám, že se vám bude líbit a uvidíme se příště. Mějte se hezky a čus.